Otevíráme zásadní otázku letošního podzimu. Štěně nebo vysavač? Který z týmu se stane mistrem a nakonec získá titul nejlepší domácí mazlíček? Oba týmy se rozhodně cítí na vítězství. A bylo odstartováno! Vysavače startují! Na druhé straně hrací plochy vidíme štěňátka, která se do granulí pustila s velkou vervou! Vysavače se nenechávají zahanbit. Štěňátka už vykazují značnou únavu. Nakonec máme jasného vítěze. Ale spokojenost panuje na obou stranách. Vysavače se domácím mazlíčkem asi nestanou, ale v uklízení jsou mistři. Vybírejte na štěně nebo vysavač.cz. Vysavače ETA. Uklízení je psina.